My jsme viděli teďka super film a to určitě uděláme. Jmenuje se to Yesterday. Jako ano, den ano. Jo. Kdy, protože ty jako rodič, jako máš tendenci říkat, nešahej na to, nedělej to. Slovo ne. Zápory použiješ tolikrát, že máš pocit, že ti to opravdu úplně že sám sebe jako sereš. Jasně, chápu. No a teďka ten film vlastně je o tom, že na jeden den jako rodiče vlastně dělají, nebo na všechno, co ty děti řeknou, mají nějakých 5 věcí, říkají ano. Jo. A fakt je to jako krásný, crazy, prostě úsměvný film. Jo. A tak jsme si říkali, tak jo. My to půjdeme taky. My to taky uděláme, víš? Jakože naložíme tě do auta, tak. A co budete dneska chtít, tak jdem do toho. Mm-hmm. Jako, to má to samozřejmě s nějaký pravidla, jo? Že prostě nemůžeš tam být, nemůže to být v budoucnosti a nemůže to být nějaký jako nebezpečný. Jo. To ne. A jiný jako tematický dny. My jsme třeba teďka zkoušeli takzvaný Silent Sunday, což je jako tichá neděle, když se nesmí mluvit. Že od rána do... My jsme to dali jenom zatím půl dne, protože obě jsme nedělní, obě jsme chtěli prokecat, ale vlastně od rána nikdo nesměl mluvit, ani si zpívat, jenom se může tancovat. A to je strašně zajímavé, jak se ta domácnost najednou promění a strašně vyjedou ty jako osobnosti a ty duše, jako jo, ta energie z nich, protože oni se vlastně vyjadřují jenom nonverbálně a je úplně ticho. A je to boží.